Motorovou stříkačku a nářadí potřebné k provedení požárního útoku si družstvo připraví k základně. Od povelu rozhodčího na základnu se měří doba stanovená na přípravu pokusu. V té době musí družstvo umístit na základnu motorovou stříkačku a veškeré nářadí potřebné k provedení požárního útoku. Po startu vyběhne družstvo od startovní čáry. Vytvoří přívodní vedení, dopravní vedení, útočné proudy a nastříká oba terče. Požární útok se považuje za skončený signalizací obou terčů nebo sepnutí časomíry po nastříkání obou terčů. Musí být proveden a ukončen do 2 minut po startu. Po ukončení pokusu mohou soutěžící přívodní vedení rozpojit až na pokyn rozhodčího.